A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Prachař. Jakub Prachař, aneb ohnivý kuře. Teď je to tak, no. Ale je to ohnivý kuře. Je to ohnivý, no. Někdo říká ohnilý kuře. Ne, ohnilý. Ono bylo původně opilý a pak to nějak nevyšlo a udělali... Někdo to ukrad, že? Někdo to ukrad, no. A tam se prý taky, já jsem o tom si našel, já jsem si totiž říkal, že se podívám, co se s vámi dělo za tu dobu, co jste tu nebyl, to zase není tak dlouho. Ale koukal jsem, jedna z informací, kterou jsem zachytil, tam se jí dost vaří nějak. Tam se vaří v podstatě hodně. Tam se hodně vaří. Či se sloučil tenhle ten synergický efekt, že lidi dneska hodně koukají na vaření a tady k tomu mají ještě teda děj a seriálový příběh nějaký a ještě se vaří. Ale tam je to nějaký hogofogo vaření, že jo? No, takhle. Ze začátku to vypadalo, ale protože oni ty chlapci mají takovou chuděvčkou hospodu, tak je to spíš mouka, voda a takovýhle ty. Jo, no, no, ale to... že tam nějaká drahá, jsem čet za 3 miliony kuchyni nebo co. Opravdu jo. Ale bych... pozor, psali to jako. To já nevím, ale minule nám třeba nefungovaly hořáky, jo, takže nevím jak to. Ale prý to bylo proto, že nebyl kyslík ve studiu. Říkali, jo, došel kyslík. Došel, oni říkali. Hercům nevadí, ale ne, vařit se nedá. A já jsem říkal. Já jsem dneska nějaký unavený, říkal, no oni tady ta vzduchotechnika nefunguje, víš, a ty říkám, kluci, jak zapálte ty hořáky, říká, no nejde to, no oni hoří jako oranžovým plamenem a pak už vůbec. Ale unavený, tak vy nějak vůbec dozaprujete v poslední době, že jo, jsem koukal, že na tom máme Česko, nebo jak to bylo, se vám udělalo nevolno. Tam taky jo. No vám ne, jo. Vy se ptáte mě. Já to, ale možná je to, že jsem si i přestal pamatovat. Ale to ne, vy tak mladý čověče, takhle máte takové výpadky. Je to možný, ale no, výpadky paměti jsou dobrý, že člověk že jo, no, pamatuje ty zlý věci. No, výpadky paměti, jo, ale tam to bylo, že jste byl nějak indisponovaný, že vám bylo horko nebo něco takového. To je možná pravda, protože... No, vy to ani nevíte. No ne, tam bylo horko, my jsme točili přes léto v tom ateliéru, tam bylo asi u tý, toho stropu asi 65, no tam dole bylo příjemných 35. Jo, podívejte se, co já jsem si tady třeba našel, jo. Pro boha to snad ne. Jakub Prachař se mění v manželku Agátu. A kde jste se... Já vám čtu titulek, počkejte dál. Taky ukázal kačera. Já jsem z toho byl úplně jako znervóznělý z toho titulku. Je pravda. Pardon, kačer, mohl byste mi to blíž nějak? Já to ne, je pravda, že já jsem ho v poslední dobou sebou začal nosit. Já ho tahám za sebou jako za mladá na večírky, abych... Byl něčím aspoň zajímavý, no. Ale kačera. Kačera má takový umělohmotnýho a ukazuje se si. Jo, vy máte umělohmotnýho. No takhle, tak to je dobrý. To je totiž... To je totiž... Nevěděl. No ne, umělohmotnej kačer, to je jistota, že jo? No to je, no. Tady Agáta v novém domě hned tak bydlet nebude, Prachař svými požadavky stavbu zdržuje. No zdržuju. Já, když mi udělají špatně plechy, tak jim to nechám předělat, ne? To přece není zdržování. No. Se chovám normálně neurvale, řemeslníkům. No a tady píšou, že do té stavby hodně mluvíte. No a teďko? To je pravda. To je zajímavé, že všechno, co je o vás, je velmi často spojené s vaší paní. Uh-huh. Agáta se na horách vysmála oblečení svého muže. V teplákách a bundičce je Prachař trapný. No. Je pravda, že já se od té doby, co jí znám, tak já se pouze vyhřívám v její slávě, za což bych se chtěl omluvit samozřejmě. Já jsem vyšplhal po jejich zádech. Jak já to vím, řekne. No ale tady koukám, je to stejně zajímavý. Já si představuju, že je možný, že když jste spolu na horách, že spolu i bydlíte. Jo, to je pravda. Každý teda v jiným pokém, jiným patře, samozřejmě. No to je jasný, ale v jednom domě aspoň. Je to v jednom domě. Ale že ona, podle toho titulku to vypadá, že jí zaskočilo, jak jste přišel oblečený v teplákách a bundičce, je Prachař trapný. Tak. Řekne. Tak ale to ona o mě neřekla určitě tohleto. No ale já to čtu tady, já vám to čtu právě, abyste tam mohl korigovat, rozumíte? Jo, tak protože to takhle nebylo. Já si představuju. A s tím kačerem to taky není pravda. Taky ne. Hele, kdyby z toho něco byla pravda, hodně bych se divil. Ale ono je to, jako tohle je jediný, na co to je. Ty jejich psavky. Pro zábavu. Pro zábavu. To je na prču, na nic jinýho. A tady Jakub Prachař konečně předvedl svou životní roli, to už je asi seriál. A v tom titulku je Naučil se snad hrát.
Já bych chtěl odpovědět, nenaučil. Vy jste se učil, ale k ničemu to nebylo, ano. Takže jste toho nechal, ale oni vám dali roli, no tak co s ní než jí zahrát, že jo? Přesně. No, a teďko pozor. To se těším. Jakube, titulek, ale tohle není tvoje manželka, nebo má snad Lajchtová lepší výstřih? Ne, tady právě se dostáváme, ne. Tady se blížíme do finále a tady se dostáváme právě k tomu momentu, vracíme se vlastně na začátek, to jsou ty výpadky té paměti, že já si někdy prostě pletu. Jo. Kdybych náhodou v průběhu dnešního rozhovoru nějak byl to, tak jsem si prostě... Je to výpadek. No tak mě snad nic nehrozí. Ale jako Prachař kvůli novému seriálu Ohnivý kuře absolvoval i kurzy vaření. To je pravda. Jo? To je pravda. A co jste se naučil? Naučil jsem se třeba, jak udělat kuřecí prsa, aby nebylo vyschlý. Takový drobnost. A jak to děláte? No tak musí se to nejdřív, dobrý je naučit se vykoštěvat kuře, jo? To bych doporučoval, je to ekonomický hodně, jo? Ze skeletu uděláte vývar, jo? Zbylo vám krásně ty... Ze skeletu vy už takhle machrujete. Ze skeletu vývar. Teď vám zůstanou ty stehenní řízky, ty jsou takový prorostlejší, ale jako dobrý, dá se to. Důležitá je kůže, jo. A teď ty prsní taky z kůží. Teď to dáte na pánev, jenom tak šup, trošičku voleje, nemoc, aby to v tom neplavilo. Mě to nudí malinko. Já vím, no. Takhle, cvak, na 170 na 4 minuty, takhle nafírovat a je to hotový. Na 170 na 4 minuty? Vy jste už takhle jako honěnej v numerech? No jistě, no, musí se dodržet čas a teplota, to je nejdůležitější. Teď dávejte pozor. Je to teda nuda, jak máte pravdu, ale, ne, já, ale dobře to chutná potom. Jako to, podobně je to, jako když někdo vypráví film, ale vaření ještě horší. Ještě horší. Teda. Dáš to, dáš tam jížku a posypeš to a vždycky, ježišmarja. Je to venku, je vykřičník tady, je to venku. Prachaři, to by chtělo fitko. První záběry nahého a krvavého Jakuba. A tady máte vysvětlení. Prachař se ukázal hned v prvních scénách téměř nahý. Jeho postelová scéna byla sice přerušena v nejlepším. I tak se ale předvedl nahoře bez. A to neměl dělat. Já vím, no. Za poslední období totiž nějaké to kilo nabral a rozhodně nepůsobí jako ten Kuba, kterého všichni známe. To je pravda. Já jsem se nechal inspirovat takovou slavnou scénou ze seriálu Žena za pultem. Tam je taková slavná milostná scéna. Právě ženy za pultem a jaksi. A mně se ta scéna líbila, že nějakou pěknou estetiku, tak já jsem si říkal, že by nebylo špatný do toho prvního dílu vložit tuhle tu estetiku a to se mi podařilo bez zbytku. A my se tady podíváme na ukázku teda. Říkej se. Jelej, slíti si ty košily. To přijde. No. To je nechutný. Slíti si ty košily. Prosím vás, ještě jsem si všiml, tam máte něco na krku. To mě tam lepěj, no. My se zali pihu, vidíte, tam mám takovou jizvu udělanou. Aha. No, jako už. Chtělo by to podle mě. A to jsem byl ještě hubený v té době, teď je to horší. Já jsem chtěl říct, co dělají, ale... No, ale lepší mi to teda rozhodně nepřijde. Na mě to nepřijde, to mi to přijde výborný. Ale tady taky, že jo. Tohle by vylekalo i Agátu. Podívejte se, jakou umí Jakub Prachař stropit hysterickou scénu v seriálu. Tohle je zajímavý. Oni mají často problém rozlišit, že člověk nežije tak, jak hraje. Takže když hrajete vraha, oni si říkají chudák, ona má doma vraha. No, to je ale jejich problém. A tady je váš výrok údajně. Hraju pitomce, ale třeba se to časem změní. Já jsem to řekl. Konečně. Že tady, jaká je ta moje role? Říkám, no, takový pitomec prostě, no, ale třeba časem se to změní. Tohle jsem řekl, to je pravda. Já těžko umím lhát o těch věcích, že bych třeba říkal, že hraju fantastického člověka, no tak to je takový... Ne, tak to chápu. Zas, a jak to máte doma z hlediska takový tý genderový rovnosti, to je dneska hit. Máte to jako vyvážený, ty vaše role v domácnosti? Já vám řeknu, jak to máme vyvážený. Já jsem třeba zapomněl včera zaplatit elektřinu, takže jsem včera, když jsem odjížděl, tak jsem baterkou hledal v oblečení a už jsem po druhý se mi to podařilo, takže jsem takovej teďkon, řekl bych, znevýhodněnej, protože jsem dvakrát naprosto selhal, jo. No, my jsme odstřínutý, mrazák vám vyteče, že od babičky máme... Jo, takhle oni vás odpojili, to stále dlouho zapomněl. No. Tam mezi tím přijde nějaká upomínka většinou. No, já málo chodím do mailu pravděpodobně a jo, tak se mi to tam nějak schuntalo blbě, no prostě takové... Nepozor, to jsou silové organizace. Já jsem si tam jednou s nějakou bábou pohádal a ona mě uprostřed té játky řekla, nám je to jedno, my vás vypneme. No tak... A já hned, ne! Já ani neměl tuhle tu čest a teď já doma rybičky normálně, takže tohle to vzduchování,
Mám jo, krásný bojovnice, vykrmený, pěkný, už velký. Teď se bojím, že mi to pochcípá, jo. Do toho mám prostě želva, taky potřebuje dejchat. Ne, počkejte, to mě nemusíte popisovat, bez elektřiny. To já odjíždím, když vypadá elektřina. No to elektřina. Je konec, jo. Ne, to, tak vy si stavíte barák. To je taky zábava, ne? Je to zábavný, mě musím říct, že mě to baví. A vy jste jako šéf za vaší dvojici? Tedy. No, v některých věcech. Já jsem třeba, mám takový třeba, jsem nechal jsem, poprosil jsem, jestli by nebyly možný nechat takový ty betonový stropy, jenom ty surový. A pokaždé, když do toho domu vejdem, tak to je, že to je hnusný, že tam vypadá, když je mapa, že jo, nějaká mapa prostě, že to vůbec není pěkný a to, takže to mám tyhle ty věci. Říká Agáta? Říká Agáta, ale já mám argument, že jsme ušetřili na tom štuku, který zas není v tom... Ne, ale tak já vám něco řeknu, s tím se vyrovnejte. Bude to říkat celý život, dokud tam budete bydlet? Jasně. Já měl takovýhle příbuzního, který vždycky vešel a do místnosti, kde byly kamna, který jsme stavili, a on vždycky, když vešel, tak řekl, ty dvířka měly být na druhé straně. Ale říkal to 30 let, pokaždý, když jsme vešli. Když to takže říká... já už jsem to říkal před domem. Hele, až tam vejdem, ty dvířka měly být na druhé straně. Ale on to stejně řekl, takže na to se připravte. Když to takhle říkáte, tak až mě zapnou elektřinu, tak já zavolám těm polským, co mi tam dělali tu omítku, a řeknu, ať to nahodí i s oknama, tím se vyhnu všem nebezpečím. Ať to vezmou celý ten podhled, to je pravda. No ne, to pozor, nesmíte se rozhodnout, že budete na stavbě nebo na nějaký takový investici realizovat svůj vzdor nebo urážku. To přijde strašně draho většinou. To je pravda. Je dokonce místo, kde podle mě se nejvíc lidi rozvádějí. Nedal jsem mě takový obchodní dům s nábytkem. A tam teda, jo, tam, je to paráda. Tam je to. Tam by. Jako takhle. Já tam byl nedávno. To je jeden z nejhorších zážitků můj za poslední. Nám se stala nehoda, já byl sám tady a někdo měl přijet a já měl jít koupit lůžkoviny, prostěradlo a tak. Já to nemohl najít vůbec. No, to je... A ono se tomu už neříká prostěradlo. Tam. A teď jsem tam byl jenom mezi ženskýma, který dělal, Jaruško, tohle se mi to je takový to. A já jsem měl plnej košík toho, a když jsem odjížděl s tím, že už se tomu neříká prostěradlo, ale nějak pokrývka na postel, tak projížděla tam ohromná cedule prostěradla. Tak zase, a teďko to jsou vzdálenosti tam. No ježišmarja, a navíc je problém, lidi se na vás zle dívají, když jste v protisměru, to jsem si taky všiml. No to taky, no. Když tlačíte košík v protisměru, tak oni jsou takový, že asi to tu nezná. No, no. Asi neví, kde jsou tady svíčky. No. Dělá bordel. Jsou pohrdaví prostě. Pohrdaví. A pak je teda ještě lahůdka, je to ten obchod, jak si tam koupíte tu stavebnici vlastně jenom. V podstatě no, vždycky chybí šroub. To je úplná katastrofa. No, je to ono. No, to my jsme také s Ivankou stavěli skříň jednou asi 3 dny. Než jsme z toho byli šťastní, dávali jsme si k tomu víno. Že se z nás stali vlastně řemeslníci. Takový kamarádi. Kamarádi a podej mi ty závity ještě a to. No a když jsme to dodělali, jak jsme zjistili, že zadní deska, která měla asi 720 hřebíků, že ji máme v obrácení. Já přesně vím, co to je. To jsou takový ty malý potvory. No. To a my machrovali by byli pod vínem, takže... Dej mi tam prstenom, dobrý. On to ví, že jo. No a pak jsme najali chlapa, ten to tam 2 dny dělal. Jako. Stál víc než ta Almara. A tam je ještě, to je další věc, ale tam vzniká ještě jeden problém. Nedej bože, že tu skříň, jakoby na začátku to špatně sešroubujete, když ji rozendáte, tak už to nikdy není ta skříň. Na to nikdy. Ona už je pak taková. Ne, ale... Jo, ona je rozvolněná. Taková, no. A první vele průser je ten výkres. No to je blbý, no. Tam to začíná tím, že tam jako první obrázek, taková ta sada, kterou jste si měl koupit, na kterou jste zapomněl. Vždycky 1, 2, 3 jako komiks. Jo, takhle, jo. A já vůbec nevím, co to znamená, protože já nemám vůbec takovýto prostorový vidění. Ivanka taky ne, a teď my děláme, kde je sever? Jako, to je takhle, jako, a teď já si musím ten předmět dát taky tak. Teď mě napadla věc, že kdybych byl podnikavej a byl třeba právník, tak hned naproti tomu obchodnímu domu bych si pronajal takový 5 metrů čtverečních a udělal bych takovou rozvodovou buňku. Že hned by lidi šli za čerstva. Za čerstva vyřídit. Jo, že by tam mohlo být nastaveništi, taková budka pro dvojice. No. Co si už chtějí dát pokoj. Jakub Prachař!